vítám na této krásné slavnosti, křtu vašeho dítěte. Chceme ho svěřit Bohu, modlit se za něho i za vás všechny. Na začátku se ptám vás, jaké jméno jste se rozhodli svému dítěti dát? Adam Kevin Franovský. A bude po Kmotrovi Kevin, druhý jméno bude Kevin. A co pro svého Adama Kevina od Boží církve žádáte? Křest. Chcete, aby bylo vaše dítě pokřtěno? Ano. Tím na sebe berete povinnost, že ho vychováte ve víře v Pána Ježíše, že ho budete učit milovat Boha a blížního, jak nám to Pán Ježíš přikázal. Jste si této povinnosti vědomi? Ano. A vy chcete být tomuto dítěti kmotry? Ano. Jste připraveni rodičům pomáhat? Ano. Adame Kevine, církev tě s radostí přijímá do svého společenství. V jejím jménu tě označují křížem, znamením našeho spasitele Ježíše Krista. Také vy, rodiče a kmotři, označte Adama Kevina znamením Kristova kříže. Ještě rodiče. Ještě rodiče. To obejdete. Můžete všichni. Čtení z listu svatého apoštola Pavla Efezanům. Bratři a sestry, pozbuzuji vás já vězněním pro Pána, žijte způsobem hodným toho povolání, které jste dostali. Buďte přitom všestranně pokorní, mírní a trpělí. Snažte se navzájem v lásce a horlivě se snažte zachovávat jednotu ve smýšlení spojení poutem pokoje. Budeme odpovídat, Hospodin je můj pastýř, nic nepostrádám. Hospodin je můj pastýř, nic nepostrádám. Hospodin je můj pastýř, nic nepostrádám, dává mi prodlévat na svěžích pastvinách. Vodí mě k vodám, kde si mohu odpočinout. Hospodin je můj pastýř, nic nepostrádám. Občerstvuje mou duši, vede mě po správných cestách pro svoje jméno. Hospodin je můj pastýř, nic nepostrádám. Teď prosím, postaňte. Pán s vámi, slova svatého evangelia podle Matouše. Sláva tobě, Pane. Jeden z farizeů, znalec zákona, chtěl Ježíše přivést do ústních a zeptal se: Mistře, které přikázání je v zákoně největší? Odpověděl mu: Miluj Pána svého Boha celým svým srdcem, celou svou duší a celou svou myslí. To je největší a první přikázání. Druhé je podobné: miluj svého bližního jako sám sebe. Na těch dvou přikázáních spočívá celý zákon i proroci. Slyšeli jsme slovo Boží. Chvála tobě, Kriste. Můžete se posadit. Ale taky duchovní. Protože máme smrtelnou duši. Bůh nám dal i duchovní život a ty největší. Naše víra nám říká, že nejsme sami. Že je s námi Bůh a chce být součástí našeho života. Chce, aby náš život byl lepší a dokonalější. Chce nás chránit od hříchu, od jakéhokoliv zla. Proto nám nabízí svoji pomoc a sílu. A tak spolu s ním dokážeme překonávat i různé překážky a problémy. A to je právě křesťanství, že to není nějaká filozofie, ale vztah člověka s někým, kdo je větší než my, kdo nás chápe lépe než my. S Bohem. Prosím, vstaňte.
se teď modlíte k našemu Pánu Ježíši Kristu za toto dítě, za sebe navzájem, za všechny lidi. Odpovídáme, prosíme tě, vyslyš nás. Prosíme tě, Pane, za toto dítě, dej mu účast na tajemství své smrti a svého vzkříšení. Prosíme tě, vyslyš nás. Přijmi ho do společenství své církve. Prosíme tě, vyslyš nás. Upevni ho ve víře, ať vydává svědectví tvému evangeliu. Prosíme tě, vyslyš nás. Prosíme tě, Pane, za rodiče a kmotry, ať tě věrně následují, aby tomuto dítěti dávali dobrý příklad. Prosíme tě za rodinu, ve které bude dítě vyrůstat, ať v ní přebývá tvá láska. Prosíme tě, vyslyš nás. Svatá Maria, Matko Boží, oroduj za nás. Svatý Josefe, oroduj za nás. Svatý Jane Křtitel, oroduj za nás. Svatý Petře a Pavle, orodujte za nás. Všichni svatí a světice Boží, orodujte za nás. A teď prosím, rodiče kmotří, s dítětem vystupte z lavice, ať je trošku před lavice. Olej, kterým tě mažu, je znamením síly. Tvou silou ať je Kristus, náš Pán a Spasitel, neboť On žije a kraluje na věky věků. Amen. Amen. Prosíme tě, vyslyš nás. Osvěť vodu, aby se křtem tvoji vyvolení narodili z Ducha Svatého a stali se tvým svatým lidem. Prosíme tě, vyslyš nás. Proto se vás ptám, zříkáte se ducha zla? Ano. I všeho, co působí? Ano. I všeho, čím se pyšní? Věříte v Boha, Otce Všemohoucího, Stvořitele nebe i země? Věřím. Věříte v Ježíše Krista, Syna Jeho jediného, Pána našeho, jenž se narodil z Marie Panny, byl ukřižován a pohřben, vstal z mrtvých a sedí po pravici Otcově? Věřím. Věříte v Ducha Svatého, Svatou církev obecnou, společenství svatých, odpuštění hříchů, vzkříšení mrtvých a život věčný? Věřím. Tak věříme, tak věří církev a tuto víru vyznáváme a ona je naší slávou v Kristu Ježíši, našem Pánu. Amen. Amen. Tak teď se přesuneme tady ke křtitelnici. Tak my všichni jsme nyní s vámi vyznali víru celé církve. Chcete, aby také Adam Kevin byl v této víře pokřtěn? Ano. Škoda, pan Kalet, tu vodu. Kalet, hlavečka. Pojďte. Tak, Adame Kevine, já tě křtím ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého. Všemohoucí Bůh tě vysvobodil z hříchu, dal ti život z vody a z Ducha Svatého. Přijal tě do společenství svého lidu. A jako pomazal svého Syna, našeho Pána Ježíše Krista, na kněze, proroka a krále, označuje posvátným olejem i tebe, neboť patříš ke Kristu na věky. Můžete tak... Můžete i brouzky, Staňo. Blinka? No, to nevadí. Ještě pak vezmi. Já to. Tak teď zkuste na něho tak přiložit tu bílou roušku. Tak symbolicky na něho položím. Adame Kevine, Bůh tě oblékl v Krista a učinil z tebe nového člověka. Bílé roucho, ať je znamením této důstojnosti.
a rodiče a přátelé a tě pozbuzují svědectvím slova i života, abys tuto důstojnost uchoval neporušenou na věky. Amen. Amen. Tak teď můžete zapálit svíčku. Světlo Kristovu. Rodiče a kmotři, církev od vás s důvěrou očekává, že budete světlo Kristovu v tomto dítěti opatrovat. Kéž Adam Kevin vždycky chodí ve světle Kristově, kéž žije z víry až do konce a až Kristus přijde, kéž mu Adam Kevin vyjde vstříc a se všemi svatými vejde do jeho věčného království. Amen. Tak, teď je odkázán zatím na nás, tak proto se společně místo něho pomodlíme, tak jak nás naučil Pán Ježíš. Otče náš, jenž jsi na nebesích, posvěť se jméno tvé, přijď království tvé, buď vůle tvá, jako v nebi, tak i na zemi. Chléb náš je zdejší, dej nám dnes a odpusť nám naše viny, jako i my odpouštíme naši viníkům. A neuveď nás v pokušení, ale zbav nás od zlého. Neboť tvé je království i moc i sláva na věky. Amen. Amen. Tak na závěr požehnání pro matku, otce a všechny přítomné. Pán s vámi. Požehnání Pána Boha všemohoucího, ať se stoupí na matku tohoto dítěte. Vždyť Bůh skrze Ježíše Krista, syna Panny Marie, naplňuje křesťanské matky radostnou nadějí, že jejich děti budou mít život věčný. Ať tato matka nikdy nezapomíná na radost dnešního dne, kdy děkuje za své dítě a ať spolu s ním vzdává Bohu díky celým svým životem, Kristu Ježíši, našem Pánu. Amen. Požehnání Pána Boha všemohoucího, ať se stoupí na otce tohoto dítěte. Vždyť Bůh je otec všech, je dárce života na zemi i na nebi. Ať jsou oba rodiče svému dítěti prvními svědky víry, slovem i životem, v Kristu Ježíši, našem Pánu. Požehnání Pána Boha všemohoucího, ať se stoupí na všechny přítomné věřící. Vždyť Bůh nám všem dal z vody a z Ducha Svatého život věčný. Ať je toto zhromáždění vždycky a všude živým lidem Božím, ať je naplněno Božím pokojem v Kristu Ježíši, našem Pánu. Amen. Amen. Požehnej vás všechny všemohoucí Bůh, Otec i Syn i Duch Svatý. Jděte ve jménu Páně, Bohu díky. Díky. Tak to je všechno, jenom poprosím kmotry o podpis. Zaoč po trápení a rozsvít můj svět, až slunce vyjde z tebe.
tak už dobře víš, že na světě nikdo dokonalejší není. A proto budeš nosit moje příjmení. Než my dva jsme jako oheň a voda. Budeme se bavit celou noc a po nás potopa. Budeme žít spolu naplno, co to dá. Má většinela
Altumanca prodi luma tekele Vaste starla me hudaba Andruja kala kedi kao kamaltu Miro ilo puteraba Proustala čumidal Čamani mar na bilinjar Andruja kamangevi Barip na mekelao Nema tu asikavao Nema tu asikavao Savelače sabe sam Savelače sabe sam Nema baš tu murdara Barip na mekelao Barip na mekelao Nema tu asikavao Nema tu asikavao Savelače sabe sam Nema baš tu murdara Raz, hej, devět, des, jedna, dvě. Takže vás zdravíme, příjemný poslech. Zdraví kapela Perfect Girl. Y hablé aunque le mucha venade Y que prema mirieron llorí
Let's
Thank you.
Yeah.
Thank you.
Oh,
Tak rádi bychom vás přivítali na této oslavě. Chtěli bychom přispět všichni povinně. A dám to do textu. Nejde to slyšet? Haló. Tak ještě jednou. Chtěli bychom všichni povinně přispět ke kstu Adámkovi. Tak můžeme jí začít. Děkujeme. Ještě ne! Moci přispívají Adámkovi našemu krásnému. Ondráška, moji špatrová Natálko. Osm tisíc. No, babička. Já to zaokrouhlím. Tak babička přispívá krásný 2000 korun. Děkujeme moc. Maminka, babička a dámka s druhým přispívají. 10 tisíc korun, děkujeme moc krát. Tak pravička, rámka, pravavičko, rámka. Přistývá. Dva, čtyři, šest, osm, 10 000 korun, děkujeme. Strejda Marián přispívá 4 000 korun, děkujeme moc. Sestřenice s přítelem přispívají 3000 korun, děkujeme. Bratranec Maja přispívá 4000 korun, děkujeme. Přispívá 3000 korun, děkujeme. Druhá babička, maminka od Martina, přispívá 10 tisíc korun, děkujeme moc. Bratranec Zadík přispívá 350 korun. 5000, děkujeme. Bratranec Tomáš přispívá 3000 korun, děkujeme moc. Thank you.
Sestra od Martina s čitelou a s celou. Tady máme 250 tisíc. Zpívají 250 tisíc, děkujeme moc. Sestřenice moje, Evička, přispívá 1500 korun, děkujeme moc. Moje teta Alena s dcerou a vnučkou přispívají 3000 korun. A ještě kokina. A kokina, děkuji. Martinus Nuda Román s rodinou přispívá 3000 korun, děkujeme. Ze střednice Střitele přispívají, děkujeme. Všem děkujeme, vynahradíme vám to všem. Bavte se. Tak, kdybychom chtěli taky pořád malinký mu ještě, ať je hlavně zdravý, ať je šťastný v životě. A co bych spolu všechny sny, hlavně to zdravíčko, to je nejdůležitější. Takže si dáme tady takovou pomalou písničku a pak pojedeme dál. Takže si dáme pomalou a hrdě rychle jdeme se bavit. Yeah.
So
Thank you.